Díra 2. Skupina dětí se střídá na skluzavce ve velké místnosti, zatímco se do zařízení přihlašuje několik dospělých. Každý z nich oznámí své oblíbené jídlo a jednu věc, kterou si do díry vezmou. Zamiatin si přeje pizzu a tvrdí, že jí každý den, a když ji jednou neměl, málem podpálil dům svých rodičů. Hned první den Zamiatin skončí ve 24. patře a zjistí, že někdo okousal jeho pizzu. Lidé nahoře obvinují někoho z 21. patra, což Zamiatina rozčílí a chystá se sníst křidílko. Robespierre s ženou z patra nad nimi ho však varují, že pokud sní cizí jídlo, vyvolá tím chaos v celém zařízení a lidé budou jíst, co chtějí, čímž se jídlo nedostane ke všem v díře. Zamiatin to však ignoruje a málem křidílko sní, ale jeho spoluvězenkyně Perempuán ho zastaví a nabídne mu jednu ze svých kroket. Zamiatin tedy křidílko vrátí a sní jednu kroketu. Poté vidíme Perempuán u pohovoru, která jako své oblíbené jídlo uvedla krokety, které dělával její bývalý přítel. V díře zjišťují, že ve 44. patře ztratili komunikaci a nejsou si jistí, zda se jídlo dostalo do nižších pater. Perempuán se zeptá, kolik pater díra má, a Robespierre odpoví, že jich je 333. Platforma rychle vyletí nahoru a zpátky na pohovoru se ukáže, že tazatel věděl, že se Zamiatin chystal zapálit dům svých rodičů, ale nakonec podpálil jen odpadkový koš, svou autobiografii a dvě krabice od pizzy. V díře se situace začne vyhrocovat a lidé z 21. patra se vzbouří. Sjedou do 22. patra, kde vypukne boj a Robespierre oznámí, že se budou muset bránit. Ihned vyrvou kovové tyče z postelí a nabádají Perempuán a Zamiatina, aby udělali totéž. Když k ním sestoupí platforma, začne boj a Perempuán rychle získá kovovou tyč, zatímco Zamiatin jen přihlíží a prosí, aby jim neubližovali. Platforma dorazí do jejich patra, kde leží mrtvý muž. Chvíli na to na platformu spadne Robespierre s dalším mužem, zatímco žena nahoře se snaží jídlo dostat pryč. Místnost se otepluje, až nakonec exploduje a hořící žena spadne na platformu. Zamiatin jen přihlíží, zatímco Robespierre se s mužem pere a Perempuán ženu uhasí dekou. Perempuán poté pomůže Robespierrovi, který muže omráčí o platformu, jež následně začne sestupovat. Perempuán a Robespierre se rychle snaží všechny drobky jídla schodit dolů, zatímco místnost začíná mrznout. Naštěstí se jim podaří jídlo odstranit, teplota se vrátí do normálu a svážou muže. Perempuán oznámí, že žena zemřela, což Robespierra naštve. Zamiatin ho ironicky uklidňuje, což Robespierra rozlobí natolik, že ho chytí za krk, ale Perempuán je okřikne. Robespierre začne mluvit o lidech, které nazývá pomazanými, a vysvětluje, že tito lidé následují zákony nastolené někým, koho oslovují jako mistr. Zamiatin tomu nevěří, a tak Robespierre vypráví příběh o tom, jak mistr kdysi v díře přežil měsíc bez jídla v jednom z nejnižších pater. Další měsíc se probudil v ještě nižším patře, kam jídlo nikdy nedorazilo, a proto krmil své spoluvězně masem ze svého stehna, a ti se nyní nazývají pomazaní. Zamiatin je stále skeptický a rozčíleně vykřikne, že už dva dny nejedl a že chce svou pizzu. Večer Robespierre vhodí zakryté tělo ženy do díry, kde naráží na okraje pater a rozpadne se na kusy, které na samotném dně někdo začne sbírat. Druhý den Zamiatin spatří svou pizzu a s radostí ji sní, zatímco Robespierre dojídá své jídlo a poté začne vyhazovat zbytky od mrtvých vězňů. Zamiatin namítá, že by je mohli sníst oni, ale Robespierre mu vysvětluje, že takové rozdělování zvýhodňuje horní patra, což by spodní patra považovala za zradu a mohla by se vzbouřit. Poté pověří dvojici, aby se každý den postarali o tyto zbytky a vyhazovali je. Následně naloží muže na platformu a sestoupí s ním níže. V dalších dnech Zamiatin a Perempuán jedí své příděly a společně vyhazují zbytky, i když Zamiatin z jednoho pokrmu jeden kus tajně sní. Dny ubíhají a dvojice se postupně zbližuje, kdy Perempuán pomáhá Zamiatinovi oholit záda a Zamiatin se s ní dělí o jídlo. Poslední den vyzve Perempuán Zamiatina, aby na zeď něco nakreslil, jak to celý měsíc dělávala ona. Zamiatin však namítá, že není malíř, ale spíše vědec, který zasvětil život matematice. Na zeď napíše odmocninu z minus jedné, kde výsledek je imaginární číslo, a vysvětlí, že když zjistil, že výsledek je něco, co doopravdy neexistuje, ztratil víru v matematiku i vědu. Opustil univerzitu, výzkum a nakonec i svou rodinu, aby se vrátil k rodičům. Perempuán se ho zeptá, jestli má děti, ale Zamiatin mlčí a lehne si. Později někdo z jiného patra oznámí, že jídlo dorazilo až do 175. patra, což ostatní oslavují, protože tak daleko se jídlo nikdy nedostalo. Perempuán vyzve Zamiatina k tanci, což zpočátku odmítá, ale nakonec si spolu radostně zatančí.
Na začátku dalšího měsíce dvojice s hrůzou zjistí, že se probudili ve 180. patře. Vymění si své příděly s ostatními, ale lidé nad nimi jim oznámí, že obyvatelé 169. patra odmítají spolupracovat. Zamiatin doufá, že pomazaní nastolí řád a jídlo se k ním dostane, ale když k ním později platforma dorazí, nenaleznou na ní žádné zbytky. Dny plynou a Perempuán si kreslí po stěnách, zatímco Zamiatin si pohrává se svým zapalovačem a působí si jim bolest. Perempuán ho zastaví právě ve chvíli, kdy padá hlava, a věřící v zákon oslavují s nadějí, že nyní bude nastolen řád a jídlo se k ním konečně dostane. Na platformě však stále žádné jídlo nedorazí a Perempuán se stará o Zamiatina, zatímco z vyšších pater padají další hlavy. Shora přicházejí zprávy, že ve vyšších patrech zůstává jen pár barbarů, kteří se zákony neřídí. Vyjmenují také některé z minulého měsíce, kdy zmíní tlusťocha ve 24. patře, který jedl jídlo mrtvých a zasloužil by si trest. Když se jich žena zeptá, v jakém patře byli, Perempuán bez váhání odpoví, že ve 46. Jakmile rozhovor skončí, Zamiatin Perempuán slíbí, že až se k ním jídlo dostane, sní jen svou pizzu. Tu noc si Zamiatin vzpomene na pohovor, kdy tazatel věděl, proč do díry přišel. V 16 letech opustil školu, všechny jeho podniky zkrachovaly, žena s dětmi ho vyhodila z domu a i rodiče ho už měli dost. Poslali ho do díry, aby získal disciplínu a přestal tolik vyžadovat pozornost. Zamiatin přistoupí k díře a zapálí zapalovač, čímž probudí Perempuán. Uvědomuje si svou chybu, když snědl jídlo, které mu nepatřilo, a věří, že si opravdu zaslouží potrestání. Požádá Perempuán, aby jeho dětem vyřídila, že je vždy miloval. Podpálí si deku, vzplane a v plamenech odhodlaně skočí do díry. Perempuán pláče, zatímco lidé v nižších patrech se snaží chytit jeho ostatky, ale plameny zapálí deku a vše nakonec dopadne až na samotné dno, kde je viděno mnoho dalších lidí. Ráno se Perempuán probudí v 51. patře, kde objeví novou spoluvězeňkyni Sahabat. Perempuán jí vysvětlí, že bude jíst jen svůj příděl, což jsou švestky a její předmět v díře je polštář. Perempuán má u sebe Zamiatinův zapalovač a když platforma sestoupí, Sahabat spatří okousané švestky. Perempuán jí řekne, že se nají až zítra a zároveň se ukáže, že Sahabat chybí ruka. Krátce na to lidé zjistí, že v 54. patře je barbar, který napadl svého spoluvězně. Perempuán ho chce dostat, ale muž opatroní, že ji upozorní, že zákon praví, že pouze 4 lidé v patrech nad ním mohou barbara spacifikovat. Večer si Perempuán hraje se zapalovačem, když se jí náhle zjeví halucinace Zamiatina. Ráno shora spadne další hlava a vězni oslavují, protože pomazaný známý jako Dagin Babi se zbavil dalšího barbara. Když později platforma znovu sestoupí, Sahabat si vezme švestku, vyrve z postele kovové tyče, jednu hodí Perempuán, obě naskočí na platformu a sestupují níže. Když je vězni v nižších patrech vidí porušovat zákon, mají námitky, ale ženy je přesvědčí, aby jeden zůstal a druhý šel s nimi. Opatroní, že naskočí oba vězni a v pěti se připravují zaútočit na barbara. Ten však jednoho sejme a podřízne mu hrdlo, dalšího omráčí a rychle skočí na sestupující platformu. Sahabat na něj skočí, ale barbar ji málem zabije, než na něj dopadne Perempuán. V dalším patře na barbara skočí další vězeň, kterého však barbar ubodá. Když se ho chystá dorazit, Perempuán barbara udeří. Ten se nakonec vzdává a prosí o smilování, vysvětluje, že je v díře už rok a potřeboval jen něco sníst, aby se zotavil. Perempuán ho nakonec nechá pokračovat s platformou, zatímco Sahabat má stále v úmyslu jít za ním, což vede Perempuán k uvědomění, že Sahabat není v díře první měsíc. Večer Sahabat odhalí, že v díře už je 6 měsíců, a když nastoupila, její spoluvězeňkyně ji zasvětila do zákonů v díře, přestože jí připadaly nespravedlivé. Jednoho dne totiž našli podvyživeného mladíka, kterému dali jídlo mrtvého vězně. Když se o tom dozvěděl Dagin Babi, potrestal je tím, že Sahabat vzal její ruku. Spoluvězeňkyně se bránila a vydloubla Dagin Babi mu oči, na Češi přivázali nahou na platformu a donutili Sahabat sledovat, jak ji v nižších patrech lidé pojídají zaživa. Perempuán přesto stále věří, že si vězni musí navzájem pomáhat, aby se nakonec dostali ven. Sahabat jí ale oznámí, že z díry nikdo nikdy neodejde a že přežití je jen oddalováním nevyhnutelného. Domnívá se však, že jediná šance na únik je během měsíčního přesunu, kdy jsou vězni uspáni plynem. Ráno se obě připravují na další jízdu platformou dolů, aby našli, co potřebují pro svůj útěk. Na té je však ze spoda přivázán muž, což naznačuje, že se Dagin Babi snaží nastolit v díře řád. Sahabat doufá, že Dagin Babi zastaví v jiném patře, takže oni budou moci pokračovat níže. Když však platforma dorazí,
Objeví se na ní několik lidí, včetně Dagin Babiho, který dívkám poděkuje za jejich odhodlanost při spacifikování Barbara a nabídne jim, aby se najedli. Krátce na to je však nechá zajmout a připomene jim zákon o čtyřech lidech. Trvá na dodržení zákonů a potrestá muže, který zůstal v patře a umožnil dívkám se do konfliktu zapojit. Druhému muži rovněž udělí trest za to, že dívkám dovolil jít, a potrestá i samotnou Perempuán. Ta namítá, že není správné trestat ty, kteří zákon hájí, ale Dagin Babi oponuje, že ona zákon neuposlechla a že právě kvůli takovým jako ona přišel o své oči. Poté přistoupí k Sahabat a protože porušila zákon podruhé, čeká ji stejný trest, jaký postihl její předchozí spoluvězenkyni. Svlečou ji do naha a Perempuán spolu s mužem drží ruku nad dírou. Když se platforma spustí dolů, utrhne jim jejich ruku. Sahabat je poté uvázána na platformu, aby ji vězni níže snědli. Náhle vidíme děti, jak se sklouzávají po skluzavce, než se kolem pyramidy začne schromažďovat více dětí. Další měsíc se Perempuán probudí v 72. patře, kde je jejím spoluvězněm Trimagasy. Ten jí ukáže svůj samoobrušovací nůž, který Perempuán podá, tudíž není halucinací a znamená to, že se děj odehrává ještě před prvním dílem. Když se Perempuán na nůž podívá, vzpomene si na Sahabatin plán sestoupit dolů a najít topícího se psa, aby unikli. Když k ním platforma dorazí, Trimagasy se začne cpát vším, co se mu do břicha vejde. Perempuán vystoupí na platformu a vyzve Trimagasyho, aby šel s ní. Níže Perempuán naverbuje několik lidí, aby se vzbouřili proti loajalistům. Na platformu se připojí i muž, který s Perempuán bojoval, a dokonce narazí i na Baharata. Jakmile je skupina dostatečně velká, vystoupí na 93. patře, kde Perempuán zahlédne obraz topícího se psa, který je klíčem k jejímu úniku. Té noci se připravují na boj, zatímco Trimagasy zpívá a tančí s jednou z žen. Druhý den ráno začnou shora padat talíře a jídlo, protože Dagin Babiho loajalisté vyhazují z platformy všechno jídlo. Když k ním platforma nakonec dorazí a nezbude na ní žádné jídlo, Dagin Babi z patra nad nimi oznámí, že odteď budou celý měsíc hladovět a jakmile budou vyčerpaní, zaútočí na ně. Vzbouřenci nevěří, že by nechal své lidi pod nimi vyhladovět, ale Trimagasy navrhne, že mohou sjet dolů a sníst je. Skupina jeho návrh nadšeně přijímá a oslavuje spolu s Trimagasym, zatímco vidíme Perempuán u pohovoru, kdy Imogiri vyprávěla svůj příběh. Kdysi bývávala významnou umělkyní, kdy vytvořila bestiálního psa s nabroušenými čepelemi místo drápů. Když na výstavu její přítel přivedl jeho syna, chlapec po místnosti pobíhal, dokud nezakopl, nenabodl si oko na čepel a nezemřel. Soud vyhodnotil tuto událost za nehodu a Perempuán se i přesto stala jednou z nejoceňovanějších umělkyň své generace. Dny v díře ubíhají a vzbouřenci sestupují do nižších pater, aby se najedli z loajalistů, ale Perempuán odmítá pozřít lidské maso. Příští ráno se vzbouřenci připravují na boj, zatímco si Perempuán schovává obraz, čehož si všimne Barbar. Na platformě se objeví matrace, které loajalisté rozrazí, a následuje krvavý boj na život a na smrt. Po místnosti létají kusy těl, krev stříká všude kolem a všichni se účastní střetnutí. Trimagasy však omylem bodne ženu, k níž něco cítil, a ta následně umírá. Schová se pod postel, zatímco se Barbar chystá uškrtit Perempuán, ale Trimagasy jí podá nůž a Perempuán Barbara zabije. Pak se i ona schová pod postel, zatímco Dagin Babi je bodnut a nakonec všichni v místnosti umírají. Perempuán vyjde spod postele a přistoupí k Dagin Babimu, ale místo, aby ho zabila, nechá čas rozhodnout o jeho osudu. Večer schodí všechny mrtvé, včetně již mrtvého Dagin Babiho do díry, a zeptá se Trimagasyho, zda půjde s ní, ale ten odmítá s tím, že tohle byl nejlepší měsíc jeho života. Perempuán sní kus obrazu, omdlí a začne vykašlávat pěnu z úst. V místnosti s dětmi vidíme, jak jeden chlapec vyleze nejvýš ze všech, rozsvítí se na něj světlo a do místnosti vstoupí dva dospělí, z nichž jeden je Miharu. Odvádí chlapce pryč, zatímco zahlédneme holčičku, která byla v prvním díle označována za Miharinu dceru. V díře se Perempuán probudí za zeleného světla, připoutaná k dalším mrtvým tělům dvěma pracovníky v nulové gravitaci. Ti přemisťují těla, zatímco jiní pracovníci přesouvají živé vězně do jiných pater a opravují místnosti. Těla nakonec přesunou do patra 333 a když pracovníci získávají další tělo, Perempuán se podaří dostat pryč a schovat se pod postel. Připevní tělo k ostatním a pak je schodí níže pod toto patro a k Perempuán umístí chlapce vybraného z pyramidy. Perempuán si vzpomene na syna svého bývalého přítele a rozhodne se chlapce zachránit. Při skoku k němu se však udeří do hlavy, začne krvácet, ale nakonec ho z postele dostane. Pokusí se s ním vystoupat do nultého patra,
ale opět narazí a začne mít halucinace. Ocitne se před kanibaly s chlapcem uprostřed platformy, kde jí hlavní muž hodí nůž. Když jim máchne, ocitne se na platformě, která sestupuje pod patro 333. Jakmile dorazí na samotné dno, vidí nad sebou světlo, zatímco se k ním přibližují lidé. Ti si ji začnou prohlížet a očichávat a jedna žena jí vysvětlí, že nahoru smí pouze děti. Přestože Perempuán nechce chlapce opustit, žena jí říká, že její cesta je u konce a že chlapec dostane novou šanci. Perempuán nakonec z platformy sestoupí a lidé jí pomáhají, zatímco platforma rychle stoupá vzhůru. Nakonec vidíme, jak se mnoho dalších lidí dostává na dno, společně i s dětmi. Na samotné dno se nakonec dostane i Goreng s holčičkou, který věří, že holčička je poselství. Goreng nakonec z platformy sestoupí, odchází pryč s Trimagasim a pozorují, jak platforma s holčičkou stoupá vzhůru, zatímco on zůstává sám na dně díry. Náhle však na něj promluví Perempuán a ptá se ho, co tady dělá. Nepochopeně na sebe hledí, dokud se Perempuán v slzách neobejme se svým bývalým přítelem. A to je konec filmu Díra 2 z roku 2024. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.